Takže čau Wes. My jsme teď právě na cestě ze severní Kalifornie do Calgary. Teď jsme v Idahu, vlastně kousek před hranicema, nějakých 10-12 minut před hranicema s Britskou Kolumbií. A mě napadlo občas natočit i něco jiného než prostě normální ty videa, co točím. Ale jenom vždycky takový nějaký průlet z té cesty, nějaký buď zajímavý místa, nebo prostě nějaký místa, nějaký průjezdy, nevím, aby to bylo zase něco jiného. Občas jsou někde zajímavý místa, občas ne. Tak aby bylo aspoň vidět i jak vypadají ty místa normálně. Takže zkusím, aby to video vždycky mělo nějakých 10-15 minut, jenom nějaký určitý úsek projet, nebo když tam bude na té trase víc zajímavých míst, tak víc natočím těch míst, ale aby se to vyšlo nějak do 15 minut. A nebo aby člověk prostě viděl, jak to tady vypadá i jinak takhle v okolí, než mezi velkýma městama ve velkém provozu. Takže teď tady je vlastně v tom Idahu, úplně na severu Idaho, tady už se vlastně jde na hranice, furt mezi lesama, tady všude jsou skalistý hory okolo a my jedeme vlastně do toho Mordoru, co je před námi, protože v Calgary má sněžit, nebo už sněží, teď tam má ještě sněžit zítra, má tam přibýt hodně sněhu, tak uvidíme, jak to bude. Takže říkám, už jsem 10 minut před hranicema, tady jsou takový malinký, tady je takový malinký hraniční přechod. Jsou tam dva baráčky, je to takový, prostě z ničeho nic se objeví hraniční přechod. Takže nějak si to k tomu přejedeme a potom v Britské Kolumbii, tam je jedno zajímavé místo, tam zastavíme. Nevím, co půjde vidět, co nepůjde vidět. Už bude tma, ale tady tudy většinou se nejezdí, nebo já jezdím do té jižní Kalifornie většinou, takže tady přes ty místa, abych se vracel nebo jel do severní Kalifornie, jezdím málo. Takže ať to mám i aspoň konečně na videu, protože jsem si to nikdy nestačil nahrát, nebo jsem byl línej. Takže to udělám rovnou teď. Takže aby tady bylo aspoň zase něco jiného, než aby tam bylo furt zapřažení návěsu, někam jet, složení nebo přepřažení, takže aby tady byly vidět i nějaký ty jiné místa. Tak, po nějaký době už jsme v Britské Kolumbii, asi tak 3/4 hodinky už jsme projeli hranice. Vlastně pořád teď je to furt jedno a to samé. Lesy, voda, koleje a takhle vlastně pojedeme další 3,5 hodiny, jestli se nepletu, až potom vyjedeme vlastně do Alberty, kde už bude taková prérie, no. Takhle vždycky občas projedeme nějaký malinký městečko nebo obec, nebo co to je. Na té kameře, ale tamhle vršky, ty vrcholky, ty jsou vlastně to už jsou jenom pahejly stromů z požáru, co tady každoročně jsou, takže to už jsou jenom pahejly a všechno se kácí a sváží vlastně do údolí. tady.
městečko Sparwood v Britské Kolumbii. Je to městečko uprostřed ničeho, tady prostě v horách. Asi ničím není zajímavým normálně, krom toho, že se tady v okolí těží uhlí. Tak tady asi snad nic jiného není, ale je tady ještě jedna zajímavost. Možná to někdo z vás slyšel, viděl, ale nikdo neví, že je to tady v té prdeli, když se to tak řekne. Za chvíli se nám to ukáže. Jinak opravdu nic zajímavého tady není. Tady už jde vidět. Tak, auto tamhle zaparkovaný a tady něco o městě. Co všechno se tady vytváří, těží. A hlavní dominanta jestli se nepletu, největší damper na světě. Nebo největší auto na světě. Jedno z toho. Takže Terex Titan. Je to docela velký. Tak jo, něco málo info. Já to pak tady dám fotku, ať si každý může tady o tom autě nějaký ty informace vidět. Tady jenom takový rychlý, takže výška je 6,88 metrů. Když sklápí, tak ta výška vlastně toho čela té korby dosahuje 17 metrů, délka 20 metrů, 20,09 metrů, šířka 7,57, váha nějakých 260 tun, celkově může naložit 350 tun, rychlost je maximální 48 km a když je plně naložený, tak má celkově 600 tun, ale zbytek informací pak dám tu fotku tady, aby si každý mohl potom ještě na to podívat. Jinak takhle nějak vypadá. Ale jo, je to obr. Je to kurva obr. To obejdeme ještě dokola, mám posledních 7 minut. Posledních 7 minut tady na kartě. Tady jde vidět, ty vole, je to sakra obrovský. Chci se postavit, Nikolo? Vedle kola? Pojď takhle, abys byla vidět. Tady, kdyby nikdo neviděl, tak tady je takhle, tady ten malinký ten je Nikola. Vedle toho kola. Takže je to fakt obrovský, no. To mazec.
Vždycky jsem kolem toho jezdil, nikdy jsem tady nezastavil. Ach, tady to je poprvé, co jsem tady zastavil. Už tak já mám metr, kolik? Metr 78. Mám metr 78. Vypadá nějak takhle. Takže jo, my to ještě nějak objedem, hodíme pár fotek a už pojedeme někam zaparkovat na najízdce.